Představ si tohle. Sedíš u stolu, začneš pracovat a za 2 hodiny se rozhlédneš kolem sebe a máš hotové něco, co by ti normálně trvalo 2 dny. Žádné rozptylování, žádné odkládání, žádné jen se rychle podívám na Instagram. Nepoužil si motivaci, nepoužil si vůli, použil si něco lepšího. Takhle se staneš tak produktivním, že to vypadá skoro nelegálně. A přesně o tom tenhle video je. Přestaň se pokoušet o disciplínu. Místo toho začni navrhovat své prostředí. Lidi říkají, člověče, potřebuješ prostě víc disciplíny. A já na to, disciplína? Já nedokážu ani udržet pravidelný spánkový režim a ty chceš, abych budoval říši? Tady je pravda. Produktivita není o hrubé síle. Je o budování neviditelných systémů, které donutí tvoje líné já vyhrávat. Stejně jako náš děda, který každé ráno vstal ve 4 ráno, šel na houby a vrátil se s plným košem dřív, než ses ty vůbec probudil. On neměl motivační kouče. Měl systém. Nelegální hack číslo 1. Udělej ze svého telefonu nudnou cihlu. Chceš vstoupit do módu skutečné práce? Odstraň každou aplikaci, která ti neplatí účty nebo tě nic neučí. Dej sociální sítě do složky s názvem Past na čas. Nastav časové limity jako tvoje přísná babička, která ti nedovolila víc než 1 koláč. Přepni displej do černobílého režimu. Proč? Protože nestoupáš na úroveň své motivace. Klesáš na úroveň svého prostředí. A tvoje prostředí teď musí pracovat pro tebe, ne proti tobě. Většina lidí se ráno probudí takhle. Kde mám telefon? Jaký je dnes den? Ježišmarjá, někdo sdílel vtip o Švejkovi. Bratře, právě si prohrál den ještě před snídaní. Nelegální hack číslo 2. Ranní rutina vítěze. Žádný telefon prvních 30 minut. Vypij vodu, jako bys chtěl zaplnit Vltavu. 5 minut pohybu, protáhni se, projdi se, nebo si zacvič jako před hokejem. Napiš 3 věci, které dnes zničíš. Tím říkáš svému mozku, dnes nepřežíváme, dnes vítězíme. Tady žije skutečná produktivita. Ne v multitaskingu, ne v kontrolování e-mailů 67krát denně, ne ve falešném zaneprázdnění. Nelegální hack číslo 3. Blokuj, zamkni, prováděj. Vyber 1 úkol. Nastav časovač na 90 minut. Nasaď sluchátka. Zapni nerušit. Nedělej nic jiného. Po 90 minutách se projdi, napij se, oslav malé vítězství a opakuj. Je to jako vstoupit do jiného světa, ale místo toho, abys vyhýbal guláši, který ti babička servírovala 3krát denně, vyhýbáš se rozptylování. Chceš se stát nezastavitelným? Vycvič svůj mozek jako Pavlovova příslovečná reakce, jenže místo slinění u jídla se přepneš do módu soustředění na povel. Nelegální hack číslo 4. Nastav si spouštěče. Stejná židle, stejný playlist bez textu, jen hlubší beaty, stejná mikina. Ano, produktivní mikina je skutečná věc, neptej se. Rozsvíť svíčku, uvař si kofolu nebo silnou kávu, cokoliv, co ti signalizuje, teď je čas. Dělej to dost dlouho a tvůj mozek se sám přepne do soustředění. Žádná motivace nepotřeba. Jako svalová paměť pro práci. Tvůj mozek miluje hry. Body, série, úrovně, odměny. Využijme tuhle návykovou energii pro dobré věci. Nelegální hack číslo 5. Buduj denní sledovač série. Každý produktivní blok se rovná 1 bod. 5 bodů se rovná odměna, třeba 1 pivo v hospodě bez výčitek, protože sis ho zasloužil. Vynecháš den a série se resetuje. Použij tabuli, aplikaci, zápisník, cokoliv. Jen vizuálně sleduj svůj pokrok, protože nuda nezabíjí produktivitu. Nedostatek viditelného pokroku ano. Tady je největší pravda. Nepotřebuješ víc času. Potřebuješ víc energie. Nelegální hack číslo 6. Řiď svoji energii jako šéf-kuchař řídí kuchyni. Chraň svůj spánek jako recept na svíčkovou od prababičky. Ten se nikomu nedává jen tak. Hýbej tělem každý den. I 10 minut stačí k upgradeu. Každý večer vysyp obsah mozku do deníku nebo si prostě promluvte sami se sebou. To není bláznovství, to je hygiena. Jes rozumně a myslíš rozumněji. Energie je skrytým palivem za každým splněným úkolem. Bez energie nefunguje ani chalupa na Šumavě, natož tvůj mozek. A teď vážná otázka. Sleduješ nás? Pokud ne, děláš přesně tu samou chybu jako člověk, který jde na houby bez košíku. Nazbíráš zlaté informace a pak ti všechny vypadnou. Stiskni odběr, ať ti nic neutekne. Protože my tady houby nosíme každý týden. Multitasking je lež. Je to jen módní slovo pro dovolte mi dělat 5 věcí najednou špatně. Nelegální hack číslo 7. Tematizuj své dny. Pondělí je jen na studium, úterý jen na psaní, středa jen na úpravy a editování, pátek na klidnější práci nebo dohánění. Odstraníš tím únavu z rozhodování. Neptáš se, na co mám dnes náladu? Ty už víš, co dnes děláš. Takhle se pohybují lidé, kteří skutečně zvládají věci dotáhnout do konce. Nejsi líný, jsi prostě nevybavený.
Pokud se cítíš nemotivovaný, roztěkaný nebo unavený, není to proto, že jsi rozbitej. Prostě si donedávna používal nástroje, které nejsou navrženy pro to, jak tvůj mozek funguje. Ale teď máš podváděcí kódy. A pokud je skutečně použiješ, začneš lidi kolem sebe děsit svojí produktivitou. Budou se ptát, co se s tebou stalo. A ty se jen usmějíš a půjdeš dál pracovat. Pokračuj v sledování našeho kanálu, protože tady vždy najdeš něco, co z tebe udělá lepšího člověka a promění tvoje chování zevnitř. Každé video je jeden krok blíž k verzi sebe, kterou chceš být. Nezastavuj se tady. Další video na tebe čeká a je ještě lepší než tohle.